Teda večer, čověče. Zdravíčko Sebranko, vítejte. Vítejte u další strašiřínový záležitosti. Jsem rád, že jste mě věnovali vaši pozornost. A poslouchejte, důležitá otázka. Budeme konečně mít letos první hru, kterou se mě podaří dohrát sám samotnýmu dokonce, aniž bych musel hledat tutoriály na YouTube, aniž bych se musel v Silent Hillu hledat, jak najít všech těch 5 fotek, aniž bych se musel v té předchozí blbině hledat ten kód ke dveřím. Uvidíme. Tak či onak, tahle záležitost, netuším, co to je. Je to něco, co jsem opět vybral měsíce zpátky, nebo kdy. A pamatuju si, protože jsem teďka viděl ikonku, že jsem to vybral, protože mě to připomínalo Fears to Fathom, Carson House, nebo úplně tu první, já nevím, jak se jmenovala. A má to na obrázku nějakého bubáka, který stojí ve dveřích a dělá. Jo, to je všechno, co o téhle hře vím. Má být dohrána v jednom sezení, parádní pro nás, jasně aktualizace na YouTube a na Twitteru. Víš co, Raycastly, víš co, předveď se, chlapíku, OK? Předveď se, co máš na YouTube, OK? Počkat! Ono by se to nečekali, chlápek je docela gigačet, OK, Ray? Jo, je tady chlápek, co dělá... OK. To je jediný, co Raycastly uploadnul, dobře. Tak jo, hele. Tvoje YouTube jsem očekoval, můžeme se na to vrhnout. Nightmare Files. Jsem dneska svinsky unavený, jo. Co tvoje dotočím, tak okamžitě jdu chrnět, jo. 8. října 1984 viděl jsem reklamu v novinách o tom, že někdo potřebuje pohlídat dům. Jelikož jsem neměl žádný prachy, rozhodl jsem se k tomu přihlásit. POV, jste Tombert, který hledá dům rodičům, když hlídá dům rodičům, když jedou na Slovensko a vždycky se strašně bojí, děsivý sousedství, co? A vždycky se strašně bojí, že jim špatně zalije kvítka nebo že jim přeleje kvítka a protože oni mají rodiče malou zahrádku, že jo, a tam mají různý, tam pěstou různý nesmysly, různý porosty a tak vždycky, po každý, co jim hlídám barák, tak jsem si buď to jistý, že jsem zabil ty kytky, že jsem je nezalival dost, anebo že jsem je zabil tím, že jsem je zalival až moc a vždycky jsem z toho vystresovaný, jak rodiče budou zklamaný a pak přijdou a řeknou, hele ne, Tombert, to odvedl úplně skvělou práci. A nevím, jestli mě to říkají, abych se necítil dobře, nebo jestli jsem odvedl skutku dobrou práci, protože bych přísahal, že některé ty kvítka jsou povadlejší, než když rodiče odjeli, jo. Já v mém původním domovisku, my tam bydlíme, nebo teďka už moji rodiče, oni tam bydlí docela u lesa, jo. Je to pár krůčků a jste v lese. Takže tam je ta hororová atmosféra po večerech docela dobrá. Proto mě částečně mrzí, že letos jsem se tam nedostal k nahrávání žádných strašiřínovek. Protože myslím, že minulý ročník nebo předminulý ročník jsme tam odstartovali a když jste v tom baráku sami, jo, a ideálně venku ještě prší a je tma a je to kousek od lesa. To je strašiřínovská atmoška. Promiňte, já se snažím najít dům na téhle ulici, mohl byste mě pomoct? Jasně, jaký dům hledáte? Hledám maximovou místo, hledám Maximu v domu, on je najal, ať mu to pohlídám, mezi tím, co bude pryč. Maxim, ha, to je zajímavý, obvykle chce po mně, abych mu hlídal jeho místo. Já jsem Marko Botovský, mimochodem.
Rád tě poznávám, Marko, hele, můžeš mě říct, kde je jeho bývák? Jasně, je to dva domy po ulici, moje hnedka tady. Náš soused Savo je uprostřed a pak je Maximovo místo, nemůžeš ho minout. Díky, Marko, vážím si toho. Bez problému, pokud mě omluvíš, mám svůj domovský automatový systém, který mě právě přišel poštou, jsem vážně nadšenej. To zní zajímavé, co dělá? No, má mě hodně jako život ulehčit, víš, kontrolovat světla, kontrolovat teplotu, dokonce to je i bezpečnostní systém, je to fakticky jako cool. GE Reset Light Bulb. Firefox, jasně, nemám propojený Google účet, zeptejte se mě za 3 dny. Jak resetovat vaší C by GE Light žárovku? Pokud jste tady nebyli, tohle je typický video, který rád pouštím, když se bavíme o technologii a o technologicky založených věcech. Reálný tutoriál, jak resetovat vaší smart žárovečku. OK. Jasně, to je feature, kterou občas můžete potřebovat na svých žárovkách, já souhlasím. Mhm. Jasně, to dává smysl, každá žárovka to bude mít trošku jinak. OK. OK, takže pokud máte tady to balení, tak použijete tady ten proces, OK? Jenom když máte ale firmware 2.8 nebo 2.7 na vašich žárovkách v koupelně, jo? OK. Jo, takže bacha, jestli máte firmware 2.8 nebo 2.7, jo? To je teďka důležitý, když kupujete žárovky. For at least 5 seconds, or for firmware version 2.7 or earlier, turn on the bulb for 8 seconds. Mm-hmm. Or for firmware version 2.8 or later, turn off for 2 seconds, and then turn on for 8 seconds. Turn off for 2 seconds. Turn on for 8 seconds. Or for firmware version 2.7 or earlier, turn off for 2 seconds. Then turn on the bulb for 8 seconds. Mm-hmm. Turn off for 2 seconds. Turn on. The bulb will flash on and off for at least 5 seconds. Okay, jo, jenom abyste měli přehled, jo. Pokud byste někdy chtěli znát můj názor na smart technologie, tady ho máte, jo. Wow, to zní dost jako pohodlně, proč ses ho rozhodl si ho koupit? No protože tady jako často kolem mizej lidi. Ale hlavně, protože náš soused Savo si jeden taky pořídil a nemůže si ho přestat vynachvalovat. Hnedka se vydal na dovolenou sotva, co ho nainstaloval. Říkal, že to má zabudovaný pozorovací systémy a tak. Asi chtěl mít věci pod dozorem, když je pryč. No hele, doufám, že tě bude bavit jeho instalace. Díky za nasměrování, Marko. Bez problému, pokud budeš něco potřebovat, jsem hodům vedle. OK. Pamatujete, když PC hry chodily v takových velkých krabicích? OK. Nejdřív chodili ve velkých krabicích, OK? Takhle tlustá krabice z boku. Byly tam manuál, nálepky, samý dobroty. Potom to dali do menších krabiček, takový, že jste to vysunuli a tam byla malá rozevírací krabička, v tom jenom DVD obal. Ta krabice byla o něco větší než DVD obal. Pak byly jenom DVD obaly a pak byly DVD obaly, ve kterých ale nebyly ty DVDčka, ale byl tam jenom, koupili jste si Metal Gear Solid 5, Phantom Pain. A na CDčku byl jenom instalátor pro Steam, jo, žádný herní data. No a teďka jsme v tom bodě, kdy už nejsou ani ty CDčka, ani prázdný krabičky, teďka je všechno digitálně. Jo, ale já myslím, že jsem nikdy neměl tady tu úplně obrovskou gamebednu, ale jsou hezký. Co je vaše nejvzácnější, taková nejchovanější hra, kterou máte? Já mám originálku Duke Nukem 3D, někdy z roku... Kdy ono to vyšlo, ani nevím. A má to malou příručku, ve které jsou popsané zbraně, je tam fotka toho týmu, je to strašně cool. To si docela vážím. Mám sběratelskou edici Bioshocku s tou kovovou Big Daddy, já to bohužel nemám tady, já vám to nemůžu ukázat, mám to zpátky doma. Ale s kovovou Big Daddy figurkou a pamatuju si, že mě tehda k tomu pan schovanec z xzone.cz poslal propisku ve tvaru injekce. Ta se někde dávno ztratila. Mám?
Mám tohle jen sto. Tu speciální edici Falloutu trojky s tím svačinovým boxíkem a tu mám rád. Ten svačinový boxík, který se odehrá, nebo který se ukazuje přímo ve hře, je cool. Myslím, že majitel zmínil, že klíče budou někde na dvorku. Měl bych jít to zkontrolovat. Mimochodem, tahle hra měla napsaný, že je asi 20-25 minut dlouhá, jo? Takže doufám, že jste připravený na hodinu a půl dlouhý video. Tyjo! Chlapek si docela válí teda, musím říct. Dal ho někam do květináčů, jo. Víte, co je absolutně absurdní? Simpsonovi, OK? Já ani nevím, o kolika ložnicích mají barák, OK? Ale mají barák, ve kterém mají dvě patra, mají zabudovanou garáž, mají zahradu, která by mohla být přibližně takhle velká, tamhle jsou ty keře, do kterých se Homer jako zapustí, v tom jednom mým gifu. Mají dole obejvák, mají dole obrovskou kuchyň, mají tam jídelnu. Nahoře každý dítě má svůj vlastní pokoj. Marge a Homer mají svoje vlastní ložnice. Mají dvě auta, pokud se nepletu. A tohle celý táhnou na jednom platu, protože Marge nepracuje. A Homer je zaměstnaný jako technik v jaderný elektrárně. A jenom chci, aby bylo známo, že v roce 1990 tady to bylo považovaný prakticky jako pokraj chudoby a ubohý, jo. Dneska, když se podíváte na to, jak si žijou Simpsonovi, tak to je ten největší luxus, co si kdo dovede představit. Mít vlastní barák a živit rodinu o 5 lidech na jednom platu je Fata Morgana, jo? To je uvítavý. Říkal, že to je chytrý dům. Jo, takže pár šťastlivců se mezi váma najde, jo, Zumře. Já neříkám, že všichni to máte tak bledý. Já jenom říkám, že vaše šance nejsou skvělý, jo. Není to úplně jako loterie, vaše šance, že si někdy koupíte svůj barák, je o něco větší. Spousta z vás si nikdy barák nekoupí. Já nejsem ani zoomer a víceméně jediný barák, co kdy budu mít, je ten, co zdědím po rodičích, pokud mě ho nechaj. A to, jaký parchant já jsem, jo, by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby mě nic nenechali. Takže tak jsem na tom já. Okay. Na to, že to je chytrý barák, tak jsem moc chytře nerozsvěcejí světýlka, když potřebuji jít kakat. Okay. Mimochodem tahle hra má ten kostičkovaný filtr. Řeči si poznámku na lednice. Tahle hra má ten kostičkovatý filtr. Když jsem koukal na screenshoty, nevím, jestli tam nebyl, nebo jestli jsem si ho nevšiml. Jestli jsem jenom slepý hovado. Ale díky, že mě hlídáš barák, voli. Prosím tě, se ujistí, že zkontroluješ tu schránku na toštu poštu, zalíš mě ty kvítka a vyhodíš bordel. Jednou. Okay. A já vždycky jednou do měsíce jedu domů podívat se na rodiče na pár dnů, pět dnů, tak nějak. A potom přijedu zase zpátky, okej? Okay? Většinou. Protože když jdu z bytu na nějakou delší dobu, tak vypínám všechny pojistky, OK? Abych měl jistotu, že tady nic není zapnutý, tak vypínám všechny pojistky, což znamená i lednice. Takže předtím, než odejdu z bytu, tak vezmu všechno jídlo do tašky, přivezu ho domů, co se doma nesní, přivezu zpátky sem do bytu, OK? A ráda, všechno v pohodě. My tady máme jenom mini ledničku, OK? My nemáme takovouhle krávu, my máme ledničku, která, kdybyste ji porovnali vůči týhle, tak je možná pocať, takhle jo. Kde je spodní část té ikonky té ruky. Máme tady relativně malou ledničku, nám to stačí. A ona v sobě má mrazák, OK? Ten mrazák je řešený tak, že je přímo v ledničce. Hele. Že je přímo v ledničce. Tady. Můžu to udělat lepší barvou? Tady takhle přihrádka, OK? A jde takhle dozadu a tady se vepředu odklopí a do toho můžete něco dát, OK? To je víceméně můj mrazák, co tady mám, OK? A jednou jsem jel takhle domů a potom se vrátím zpátky a zjišťu, hele, tady něco páchne. Víte, jako když jdete vyhodit odpad a máte takový ty kontejnerový mříže, otevřete toho dveře, prostě kontejnerový místa pro vaši bytovou jednotku, dům nebo tak. A
Je to takový ten typický odpadovitý zápach, OK? Přesně takhle. Rozkoumím místnosti 0 ze 6. Přesně takhle to tady páchlo, když jsem přišel, OK? A okamžitě mě to trklo a říkal jsem si ajeje, OK? A pak jsem si uvědomil, že když jsem odjížděl domů na ty 4-5 dnů k rodičům, tak jsem na chodbě nechal pytel s odpadkama. OK. A protože jsem nes strašně moc věcí, nechtělo se mě pro něj vracet dovyhazovat, řekl jsem si vyhodím ho, až ho přejedu. Tak jsem si říkal, hele, on ten pytel nějak zapáchá, já jsem nevěděl, že v něm je nějaký schnilý maso nebo něco, jo? On nějak zapáchá, to není dobrý, já ho půjdu vyhodit. OK. Tak jsem přišel domů, jenom jsem si přinesl počítač, oblečení, tyhle věci. Mimochodem rád bych proskoumal, kvéčko na zap... OK. Klep. OK. Tak jsem přišel, odložil jsem si věci, vyhodil jsem ten pytel, OK? A dobře, přijdu zpátky do bytu, otevřu balkón, otevřu okna, otevřu oba balkóny, aby se to tady vyvětralo, OK? Usednu k počítači, uvědomuji si, dám tomu 10 minut, uvědomuji si, hele, on ten pach pořád jako přetrvává, OK? Dobře. A říkám, hele, dám tomu dalších 10 minut, ten pach pořád ještě přetrvává, jo? Tak říkám, sakra, tak začnu čuchat, OK? Dočuchám se k ledničce, do který jsem už touhle dobou dal věci, které jsem přivez zpátky z domova, takže už v ní aktivně je jídlo, OK? Je zavřená a i přesto to z ní páchne. Hele, já kouknu do té malé přihrádky, co tam máme na ten mrazák. V tom je naštěstí vanička. V tom je vanička s absolutně nechutným, rozteklým, hnědým, želatinovým, gelovitým kuřetem, který tady hnilo v letních teplech přibližně 5 dnů, protože když tu ledničku vyprázdním, tak já ji nechám otevřenou a absolutně perfektně prosmrdilo celý ten byt. Trvalo to polovinu dne, než se to odsaď vyvětralo. Byl to nářez, teďka... Nevstupovat, jo? Paráda. Teďka už vždycky kontroluju ledničku dvojnásob. Takže... To byl jeden můj takový případ s neúplně ideálním jídlem. Jeden můj druhý případ pro všechny vaše... Pro vás všechny pamětníky. Dům mě připadá normální. Dobře, teď se pojďme postarat o ten seznam úkolů. Nejdřív musím jít pro poštu, to tady nemůžeme přece jen tak nechat ležet. Cepiš, kamaráde. Ale víš, že vybírat cizí poštu je federální zločin, jo? Já nevím, jestli to platí, když jsi pověřený hlídáním domů, ale... Někdo... Podívej, nechceš americkým policajtům dávat záminku tě odstřelit? O mým druhým jídelním příběhu jsem vyprávěl, když jsme hráli DayZ s Viperem. Někdy v roce 2000. Pohřešovaný, prosím pomožte, Kim Carl Jackson, 25 let. Vypadá o 10 let starší než já. 170 liber, 5,9 stop. Jsem vyšší, hejzle. Naposledy viděnej 23. září 1984 v Salford Parku měl na sobě černý svetr a černou čepici. Někomu hlídal dům. OK. 1, 2, 3, zavolejte na 1 2 3 4 5 6 7 8 9. OK. Pořešovaný hlídač domu, jo? To zní jako začátek záhadný novely. A zajímalo by mě, co se stalo. No dobře, to by bylo vyřešený. Teď je na čase projevit trošku lásky těm kytka. On hodlá oprcat kytky? A řekl jsem si, hele, snídaně, OK? Snídaně, co je typická snídaně, cereálie, OK? A tak jsem šáhnul do spíže, vytáhl jsem nějaký cereálie, dal jsem si cereálie, nejsem psychopat, takže nejdřív jsem samozřejmě do misky dal cereálie, až potom mlíko, nejsem šílený, jo? Možná mám 17 průjmů denně a sedím na záchodě a spotřebuju 14 rolí toaletního papíru za mikrosekundu, ale nejsem šílený. A tak jsem nejdřív nasypal cereálie a nalil mlíko, OK? Sednul si k počítači, začal jsem chroustat, OK? Já jsem chtěl říct, že se snažím, že se nějak nechtěj nechat zalít. Po nějaký době
položím, dávám si malou pauzu od žraní, že jo, já vím, že to zní trošku nerealisticky, ale já se občas dám pauzu od žraní a koukám na misku, ok? A tady se všímám, hele, ty cereály, já myslím, že to byly, já už si to přesně nepamatuju, myslím, že to byly takový ty hnědý neskvikovitý kuličky, nebyl to přímo Nesquik, jo, byl to nějaký levný bordel. A nějaký ten clever Nesquik, jmenovalo se to Biskvik, nebo tak nějak, jo. A on tady je malý zalivací ukazatel, dobře. A tak se všímám, hele, ta kuli, jedna z těch kuliček má na sobě něco bílýho. Okay, dejme tomu. Tmavý čokoládový kuličky s příchutí bílý čokolády. Ne, byl to červ. Jo. A byl to červ, ty kuličky byly červivý. A já jsem viděl, že ty cereály byly ve spíži už nějakou dobu. A neuvědomil jsem si, že to byla zase tak dlouhá doba. A nevím, kolik jsem jich sežral, co bylo pro červených. Měl jsem potom, viděli jste tu epizodu Věřte, nevěřte, kde tý ženský, kde ta ženská má sex s tou chobotnicí nebo co a potom má chobotnicí vejce v žaludku? Takhle jsem se bál, že dopadnu s červíma, opadní odpad z kuchyně. Takhle jsem se bál, že dopadnu s červíma vejcema, že mě nějaký červojt naklade vejce do chřtánu. Tenhle pytel je těžší, než jsem čekal, co s těma trčícíma kostma. Možná bych se měl na chvilku vybodnout na ty detektivní novely. Moje jediná záchrana v té situaci byla... Kejte. Já vás tady mám podložený hadříkem, mám si to trošku upravit, páč se mě křivíte. Že když jsem to jedl, tak jsem zjevně ty červy spolknul celý společně s těma křupkama. Nenarazil jsem na to, že bych do nějakého kousnul a cítil, jak jsem ho... Jak se mě rostou v puse, jo? To byla... Teď má mě to v puse. To jsou věci. Takže to byla jediná záchrana, jo? Že jsem necítil, jak rozkousávám toho mazlavýho mokrýho červa. Jak to? Jo, ty jsi mě pěkně vyděsil. Já jsem agent Risolino, federální investigativní byro. Potřebuji se vás zeptat na pár otázeček. No jasně, o co tady jde? Je tady několik hlášení, rušení v této oblasti, mizící lidé, zvláštní fenomény, provádíme tady výzkum. Jo, to jsem slyšel, tady je všechno v pohodě, jenom nesu ven bordel. Určitě. Máme důvod věřit, že tohle sousedství v sobě něco ukrývá víc, než je známý na první pohled. Hele, na 100%. Jenom jdu se smetím, víte? Dobře, ale mějte oči a uši na stopkách, potřebujeme tohle vyřešit. Jasně, provedu, díky, inspektore. Bez problému, držte se. Achievement, FIB open up, svatnul mě Risolino. Vy asi nevidíte, co? Můžu to povolit? Zajmout overlay, ok, teď vám to asi problikne. Ok, a teď byste měli vidět, FIB open up. Všechny... Můžete taky vidět, jak moc v říjnu je tady ta série natáčená, jo? To jste možná vidět neměli, ale... Pšt. Je to naše ta... Je říjen, okej? Okay? Že jsme to dělali, nosili ven bordel. Nevím, o čem jsem mluvil. Jo, chtěl jsem mluvit o tom, jak... můj oblíbený žánr hororu... Okej? Je dialogový horor. First to Fathom, kdy se bavíte s těma postavama. Takový ten záchodový horor, co jsme hráli s Daťákem. To jsou úžasné hry. Strašiří nebo dva zpátky jsme hráli hru, jmenovala se Ten Dead Doves, 10 mrtvých hrdliček. Kdy vychází? Já jsem myslel, že má vyjít hnedka příští rok a koukal jsem na to, ještě není venku. Byli to takový ty dva chlapíci, kteří havarovali někde na jejich road tripu a bylo to strašně cool. Jedna z mých nejoblíbenějších věcí, co jsme takhle hráli a nemůžu se dočkat plný verze. Okay. Jsem přemýšlel, že příští rok máme 10. výročí Strašiřína, že bychom mohli...
kontroluj místnosti nahoře, jo, hele, to je asi dobrý. Že bychom mohli udělat tier list všech těch her, co jsem kdy během strašíří nahrál. Většinu z nich si nebudu pamatovat, jo, ale můžu si stáhnout ty svoje videa, ale lehce to rychle proběhnout. Používáte někdo pst na záchodě ty vonící spreje? Já tam mám my na hajzlíku máme tlačítko na ventilátor, OK? A doma zpátky, kde bydlí rodiče, tam jenom otevřete okno, necháte to vyvětrat, je to v pohodě, jo? Tady v bytě žádný okna na záchodě nejsou, takže tam je tlačítko na to, a na ventilátor. Ono běží asi 30 vteřin, takže když já tam seru 17,5 minut, jo, tak... OK? Jenže to tlačítko je ode mě daleko, jo. Já sedím takhle na svém porcelánovém trůnu a ono je na zdi naproti. Takže já mám udělátko, OK? Já mám svoje speciální udělátko, OK? Který, to je původně, je to tady po původním majiteli, je to jenom držák na toaleťák, který takhle vždycky vezmu a tlačím tím do té zdi, abych zmáčknul ten vypínač na ten ventilátor. Ono to je docela ostrý, jo? Ono to je tady kovový. Ten vypínač je tak strašně pořezaný a ošmrdlaný od toho. Takže jsem tohle zaměnil poslední dobou za kartonovou trubku od papírových utěrek nebo nějaký albalový folie nebo od ničeho. Myslím, že Kate mě přinutí brzo tady to udělátko vyhodit, jo, ale sloužilo dobře, dokud bylo. Okej? Okej? Dobře? OK. Musím být unavený. Tohle je mimochodem dobrý koncept pro hru. Měl bych popadnout něco k snědku a jít spát. Jenom se tady překliknu v okno. Přístup odepřen. Když se budeš snažit někam dostat, možná ti to přivede do potíží. A tyhle hry o tom, že se vám něco nebo někdo vloupalo do baráku, jsou vždycky děsivý, protože barák má být vaše místo klidu, vaše bezpečné místo. Místo, kde se můžete cítit nejbezpečnějc. Takže vždycky ta myšlenka, že v tom nějaký hulvát, jo, je dost děsivá. Je to podle mě jeden z důvodů, proč Anatomy byla tak efektivní hororovka. Protože perfektně právě tady ten koncept převrátila a prozkoumala. Jsou moje zasraný stejky. OK. Já už jsem chtěl nadávat, za prvý pořád bych nadával, jo. Jdete do blbýho Albertu, OK. Koupíte se takovýhle dva malinký burgery. 89 korun. Jenom za to maso. Vole, lidi nemají na žrádlo, ale hlavně, že kupujeme stíhačky a posíláme kosmonauty do vesmíru, co? Dej se dále nahoru na postel. Pošlete mě do vesmíru, já tam natočím cool vlog. Další meeting s partou na Marsu. Ok, nevidím postel. Ok, nevidím postel. Ok, vidím postel. Lehni si do postela, ok? Nevím, jestli jsme ji hráli během Strašiřína, nebo jestli to je jenom něco, na co jsem koukal, ale jedna z hororovek, co jsem vybíral pro nějaký ten ročník, byla, že ležíte v posteli a nesmíte mrkat nebo něco a koukali na vás různý monstra skrz okna a skrz dveře a takhle. Zajímavý koncept. Já jsem nikdy neměl takovou tu noční paralýzu, kde se zbudíte a nemůžete, za první nikdy jsem neměl svého nočního démona, ale nikdy jsem neměl takovou tu spánkovou paralýzu, která zní kurevsky děsivě, kde se prakticky vzbudíte a jste vzhůru, ale vaše tělo si neuvědomuje, že je vzhůru a nemůžete pořádně hýbat končitinama, protože se ještě neprobudili.
To jako není dobrý svinstvo, jo? Ke? Ke? Staň. Já bych skákal oknem, jo? Zjistit, co se děje. Ok. Ok. Vole! Oj, oj, oj. Jak zabít hlídače domu. Haló? Kdo potřebuje knihu, když máte techniku dívat se dolů na zem? Clap, clap. Okay. Okay. Jsem hrdina. Jsem chlap přece, no ne? Nejsem chlap, jsem posera. OK, naval, kde, pojď. Jen pojď. Neboj se, Tomíku, nesmíš být posera. Na všechny z nás jednou dojde. I na tebe. Děkuju, kachničko, děkuju. Tam nikdo ale není za tím oknem. To ti úplně jeblo? Malá gumová svině. Kdo si myslíš, že seš? Tomber, měl bys přestat žrát. To víš, jo. Víte co? Já chci gumovou kachničku, okej? Okay? Rád bych rozsvítil ty světla dole, jo? Ne, zhasnul ty, co jsou všude. Do prdele. Okej? Okay? Hele, ty malá potvoro. Padej první, OK? Tomber, nic tady není. Jsou to jenom tvoje představivosti. Víš vůbec, kam z mě hodil? Nemám nejmenší šajnu, kam jsem tě hodil. Ne, OK, seriózně, kam jsem tu potvoru hodil? Jen pojď. OK? Jsi ubohej, Tombert. Já vím, kachničko. Já vím. OK. OK. Vole. Prosím tě, potřebuji, abys pro mě něco udělala. Můžeš tam kouknout za roh? Je to v klidu, je to v cajku. Totálně jsem to očíhla. OK. Počkej chvilku tady, jo? Víte, co mě tohle vždycky připomíná, když to vidím? Joelův dům z Last of Us jedničky. Ke? Miluju, že tady mám nadpřirozený monstrum, který mě žere moje stejky, jo? To je úplně výtečný. Taky mimochodem miluju to, že jsou dveře z nějakého důvodu. Klap, klap, domácí automační systém, Clapper Town, uděláme z vašeho domu chytrý dům. Objednávka 45621. $97? K vám přijde monstrum, který vám ovládne dům a vy za to ještě zaplatíte. Já bych třeba chápal, hele, když někdo upíše satanovi svoji duši za jetpack, já to beru, jo? Ale když ještě vy musíte platit, tak to je nářez. Okay? To jsem totálně nechtěl udělat. Tomber, měl bys kontrolovat koupelnu. Tohle není koupelna, ty demente. Tohle je garáž. Ne? Jenže, otvoro. Počkej tady.
Ty si neuvědomuješ jednu věc, OK? OK? Garáž má venkovní dveře. To, že jsou zamčený, to už je jiná, ale má venkovní dveře, OK? Pojď. Podívej. Já tě nenávidím, ty mě nenávidíš, ale jsme v tom spolu. Cože? Já tě mám ráda. OK? Zjistit, co se děje, jo? OK. Co když nechci? Co když prostě na rovinu nechci, jo? Psycho. OK. Tohle ten moment, kdy si řeknete, že to nic nebylo a jdete zpátky sledovat Ricka a Mortyho do svý postele. Problém vždycky v takovéhle situaci je, že nevím, jestli hra se mě snaží vyděsit tím, že se dlouho nic neděje, nebo jestli jsem lempl a nespustil jsem nějaký zatracený skript. Jej, kachničko. Kachni. Hele! Tahle hra se může jít tak trošku bodnout, jo, jen tak mezi náma. Tohle začalo jako legrace a už to nadále není legrace. Už se nadále nesměju. Promiň. Trošku jsem sebou třísknul, já vím. Ve skle. Někdo je fajnšmejker. Jsem konečně měl tu mexickou kolu, protože, OK, Coca-Cola u nás a ve spoustě zemí se nedělá s cukrem, ale dělá se s tím vysokofruktózovým kukuřičným škrobem, nebo co to je? Sirupem. A chutná to samozřejmě jinak, jo, není to cukr. Tak jsem měl tu s tím cukrem, tu mexickou Coca-Colu po... Gumová kachnička. Ty svině, jestli jsi mě zradila. Nezradila to, Míku. Všechno je, jak má být. I na tebe jednou dojde. Je? I na tebe jednou dojde. Pointou je, nebyla tak úžasná, OK? Nebylo to zklamání, byla pořád dobrá, nebyla tak úžasná. Jak lidi říkají. Nope. Pokud to nebude vadit, já si s dovolením rožnu, jo? Pokud band slab nebude mít nic proti, tak já si s dovolením rožnu, OK? OK? Zasraný kachny! Já už vím, proč se loví a dělají se z nich párky, nebo co? Co to bylo? Potřebuji se odsaď dostat, co nejdál, co jen půjde. OK, Marko. Koukám, taky si užíváš svůj novej surveillanční systém klap, co? Soudě podle těch krvavých cálkanců. Zasraný kachničky. Utíkal jsem, dokud jsem nedoběhl k nejbližší policejní stanici. Při prozkoumávání autority našli Markovo bezživotné tělo v jeho domě. Maximovy pozůstatky byly narvaný, nacpaný, pytli na odpadky před jeho domem. Jejich soused Savo zmizel za podobných okolností. Jeho ostatky ještě nenašli. I přes ty děsivý škrábance na zdech a to, co jsem děsivě zmínil ze svých zkušeností, nikdo nikdy neobjevil žádný stopy po tom stvoření. Případ zůstává nevyřešen, což za náma zanechává znepokojivou záhadu. Děkuju za hraní. Moji první indie hororovku.
Hele, tvoje první indie hororovka byla dost solidní, chlape teda. Doufám, že ses ji užil, jako jo, no. Ty vole, jsem tady jediný bez talentu, nebo co? Budu vydávat, jasně, nepotřebuji ale tvůj životní příběh, OK? Cool hra? Rychle se mým oblíbeným tropem stává to, když protagonisti přežijou nějakou hororovou záležitost a potom jim autority nevěřej, nebo ten případ nikdy nevyřešej a neuzavřou. To je vždycky dobrý žrádlo. Hele, cool hra. Extrémně jsem si ji užil. Zatracený kachničky, bando. Kvá, kvá. Mějte se. Za zítra. Pa, pa.